Dobrý večer. Jsme s Pavlem Tomeškem a s Douglasem stojícím dávali letošní program dohromady. Tak jsme zjistili u hvězdných válek, nebo respektive u zajišťování této projekce, že se z hvězdných válek stane velký problém. A dokonce jsme si pohrávali s tou kacířskou myšlenkou, že se hvězdné války hrát nebudou. A pak jsme přišli na to, že musíme, aby se hrály, takže musíme povolat ty zbraně nejsilnějšího kalibru, jak říká je můj kolega tady z kina. A proto jsme společně pozvali člověka nejpovolanějšího, který nejen vlastně souhlasil s tím, že nám pomůže zařídit práva k projekci, ale rovněž svolil k tomu, že do Krnova přijede. Já vás poprosím, aby jsme přivítali společně pana Ricka McCallama. Thank you very much for coming. Thank you very much for being with us here tonight. Well, thank you. Thank you, everyone, for coming also, because I'm a great supporter of 70mm. Sadly, there's so few places, so few great cinemas like this here, and it's so great to be here. I'm so very honored. Já vám především moc děkuji za pozvání, protože já jsem velký fanoušek 70mm filmu a bohužel dnes již zůstává na světě jen velice málo tak krásných slavů, jako je tento. Takže je mi velkou ctí, že zde dnes mohu být. Teďka poprosil tak asi, kdyby... Ne, už jsem uvedl, děkuji. Teď je řada na tebe zase, děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer, těší mě. Mám sérii vlastně otázek. Ještě předtím, než začnu, tak ten formát by měl asi vypadat tak, že bude otázka ode mě a pak otázka z publika, pokud to správně, aby se vlastně zapojili obě ty strany. Takže nejdřív otázka ode mě. Vlastně ta se týká působení v České republice. Že když jsem původně v Československu působil jako producent už od začátku 20. let, když jsem točil Indiana Jonese, mladý příběh mladého Indiana Jonese. Otázkou je vlastně, proč jste si vůbec vybral pro Indiana Jonese Českou republiku, Československo. A zároveň jste tu dělal nedávno film Red Tails a mě zajímalo vlastně Česká republika z hlediska spolupráce se zahraničními filmaři se během těch více než 20 let značně profesionalizovala. Jak byste hodnotil tu proměnu české filmové produkce nebo české strany ve spolupráci se zahraničními filmaři během těch 20 let? So the system today is that Douglas asks one question and then there will be one from the audience. So the first question is, you have started working in then Czechoslovakia already in the 1990s, early 1990s, when you made Indiana Jones, and you've also recently worked on The Red Tails. So what brought you here and why did you choose to work in this kind of co-production? And also, how would you compare the evolution of the Czech production system over the last 20 years, which has become more professional and which has increasingly worked with international co-productions? Well, it was very easy. The reason I came here was because of the Czech woman. I met my wife in 1990 here, and I came here about 2 weeks after the Velvet Revolution, scouting locations. And this was and she was my translator. And it was just such a perfect place to be in terms of everything that we needed in terms of Indiana Jones as a young boy. So we came here for 4 years, and we shot everything that we thought we could shoot. It was just an absolutely fantastic experience. I had a young Czech crew, all had been fired from Berendorf in 1990, and a wonderful, you know, fantastic crew. I was able to keep working with them over the last 20 years. And then I got the chance to come back and do Red Tails here, which was a great experience too. So I've always had a good time shooting the thing. And it has to do with the talent. I mean, you have this great film tradition. And there is, you know, I would
would say that Los Angeles City, New York, London, and Prague are all equal in terms of the talent. Tak ono je to jednoduché, já jsem totiž tady potkal svoji ženu. Já jsem přijel v roce 1990 vlastně krátce po sametové revoluci a hledal jsem tady lokace pro natáčení a zjistil jsem, že tady skutečně bylo všechno, co jsem pro mladého Indiana Jonesa potřeboval. Strávil jsem tu 4 roky a natáčelo se mi tu skvěle, protože jsem měl fantastický mladý štáb, což všechno byli lidé, kteří byli velice talentovaní, velice šikovní a právě v roce 1990 vyhodili z Barrandova. Takže s nimi já jsem tady natáčela a pracovalo se mi velice dobře. Řekl bych, že to je právě to, co mě přivádí do Čech. Já jsem se potom vracela na ten film Reptiles. Tak to je právě to, že tady máte jednak velký talent a jednak obrovskou tradici silnou českého filmu. A řekl bych, že to produkční zázemí je srovnatelné s Los Angeles, Sydney, Londýnem a tak dále. Otázku z publika. Tak si to hlavně nějak podmluvíte v dalším kole, ať máte něco do zásoby. Tak ta otázka se týká vlastně televizního seriálu. Vy jste začínal víceméně jako producent televizních seriálů v 80. letech, pracoval jste na televizních seriálu v 90. letech. Jak vnímáte jako producent, jako člověk, který může se dávat pozici televizních seriálů v tom systému ekonomickém, jak vnímáte proměnu vnímání televizního seriálu během těch posledních 30 let, kdy se televizní seriál de facto z výplně televizního vysílání změnil v prestižní formát, který má srovnatelnou kampaň i ohlas jako mnohé filmy do kina, ty přední. A jestli se tohle nějak proměnilo, jakkoliv se to projevuje ve výrobě, financování, plánování seriálů a zvýšily se nějak rozpočty, mění se nároky televizní společnosti a tak dále. This is a question about television. You have worked as a producer in television series in the 80s and in the 90s. In the last 30 years, the position of TV series has changed because it used to be some kind of a fill-in in the programming, whereas now the new TV series are as prestigious as high-budget films. And can you make comparisons how this position changed in terms of planning, in terms of advertising campaigns, in terms of promotion, in terms of budget? Well, I think what really happened was film has always been perceived as a director's medium, and television was always a producer's medium. But during the corporatization of American filmmaking, what happened is a lot of really talented directors and writers could no longer really work unless they wanted to do, you know, Iron Man 7 or, you know, a sequel or a prequel to some kind of film. So you had the best and brightest of talent that had no place to work. And then once cable came into existence, which primarily was HBO at that time, they decided that they would start hiring really good writers and directors, and that's when the nature of television completely changed in America, as it is in Europe now. In fact, we're both starting a series in about 6 weeks, which is called The Borgias, which is the story of the Borgia family, which is a very complicated 12-episode series that takes place during the 15th century. Tak tradičně to bylo tak, že vlastně film byl vnímán jako médium, kde se realizují režiséři, zatímco televizní seriál byl vlastně doménou spíše producentů. Ovšem s proměnou vlastně těch korporativních tlaků se stalo to, že nastoupila celá mladá generace velice talentovaných režisérů, která ale nenalézala uplatnění ve filmu. A pokud se nechtěli točit věci jako Iron Man 7 nebo nějaká pokračování a tak dále. A pak vlastně nastoupily kabelové televize, především HBO, a ty se rozhodly, že vlastně angažují právě tyto nejtalentovanější mladé tvůrce, scénáristy a režiséry. A to vlastně zcela proměnilo situaci, ten model se změnil ve Spojených státech a následně potom i v Evropě. To zcela proměnilo situaci v těch televizních seriálech. A já teď budu za několik týdnů začneme točit vlastně tady takový velice výpravný seriál, který se bude jmenovat Borgiové. Bude to o rodu Borgiů a bude to taková vlastně výpravná série 12 dnů. Unfortunately, modern filmmaking now is usually plot-based. You have to move to one location, one explosion, one car chase, one sex scene to another.
television, because you have the breadth and the length of the time, is character-based. And thank God people care about watching interesting characters more than buildings blowing up. A problém je v tom, že vlastně současný film, tak tam je tím hybatelem zápletka, kdy vlastně vy se musíte co nejrychleji dostat od jednoho výbuchu a od jedné honičky k nějaké postelové scéně. Zatímco ty televizní seriály skutečně závisí hlavně na postavě a je to o postavách a já jsem velmi vděčný, že diváky to dnes zajímá vývoj nějaké postavy. Otázka z publika. Dobrý den. Já bych se chtěla pana McCalluma zeptat, jak vlastně vnímá tu svoji roli producenta. Jestli to vnímá jako kreativní práci nebo jenom jakoby organizační a jestli vlastně může vysvětlit, v čem ta jeho práce spočívá, protože mnozí lidé třeba netuší vlastně, co ten producent všechno má na práci. This is a question about the role of the producer. Do you see it as something very creative, or is it simply about logistics? Or if you could explain, what does it mean to be a producer? Because many people don't know what is actually what kind of work this is. Very good question. It really depends on the nature of the film and your relationship with the director. It has a lot to do with logistics, raising money, getting the film made, hiring the crew, making sure that you have the best writer. But it always depends on your relationship with the director. Sometimes I feel, on some films, I feel like a caterer. But sometimes when it really works and you have a great relationship, and I've been very lucky, I've been able to work with writer-directors for all of most of my career. So the relationship is interesting because it's always based on what you can do for the director. Because as I said before, the film is a director's medium. So your relationship is as good as what you can do for a director, and our job as a producer, which can be creative, as well as all the other, I would say, financial and logistical bullshit that you have to deal with, is dependent on how you can take a writer, how you can allow a writer to write anything in his imagination, and then to have a director give him the tools to be able to express himself exactly the way in which he needs to. That's the creative part. And if you look at the history of producers and directors, very few work together for more than one film. So it's a, you know, it can be a very difficult relationship, but I've been lucky. I've been able to work with George now for 25 years. So I feel very blessed and very lucky. To je velice dobrá otázka, protože já si myslím, že se to odvíjí od toho, jaký druh filmu natáčíte a hlavně jaký máte vztah s režisérem, protože samozřejmě producent na jednu stranu musí sehnat peníze, musí sehnat ty nejlepší lidi, takže u některých filmů jsem si skutečně připadal spíš jako, že zajišťuji catering. Ale na druhou stranu jsem měl to štěstí, že jsem ve svém životě spolupracoval s řadou autorských režisérů. A tam už to závisí na tom, co vlastně vy pro ně můžete udělat. Jak sehnat vlastně nejlepší scénář, jak zajistit, aby měl tvůrce nejlepší podmínky a nejlepší nástroje k tomu, aby vytvořil co nejlepší film. A kromě toho se samozřejmě ještě staráte o všechny ty opruzy kolem, jako jsou peníze a tak dále. A ono také, když se podíváte na historii těch vztahů mezi režiséry a producenty, tak zjistíte, že málo který producent natočil se stejným režisérem více než jenom jeden film, protože samozřejmě takovýhle vztah bývá občas velmi napjatý a má svá úskalí. Ale zase říkám, že já jsem měl velké štěstí a například s Georgem Lucasem už spolupracuji 20 let a je to spolupráce, myslím, že pro obě strany velice hezká. Já bych se zeptal na otázku digitalizace, která, jak známe, vládne světem, vlastně asi 400 digitalizovaných filmů, včetně IMAXu. Na druhou stranu vznikají filmy jako například Mister na 70 mm formátu, nebo Samsara, nebo Temný rytíř povstal. Já bych se tedy zeptal na tuto otázku tradičního filmového materiálu, jestli se ještě používá, počítá se s ním, nebo jak to vidíte. So this is
is a question about digitalization, because that's obviously the rule of the day. In this country alone, we have 400 digitized cinemas. But on the other hand, you have films like The Master, like Samsara, like The Dark Knight, which are still made on old format. So what do you think is the fate of this format for the future? Well, there is no question that digital technology is here to stay. There's no question that film will probably become obsolete in the next 10, 15 years. I mean, my personal feeling is that making a film on film or digital is a personal subjective choice that the screenwriter, the producer, and the director, and the cameraman have to come to grips with. I love film to death. What I hate, and one of the reasons why George and I pushed this revolution of digital technology, was that we had a company called THX, and it was a company that we set up solely for one purpose. It was a non-profit, non-profitable company that was there to increase the values of what it meant to go to the cinema in terms of sound and picture. And the problem is, for I'll give you the United States, for example, we have 36,000 screens, and 95% of them are total, absolute shit. They're run by corporations. They have absolutely no respect for their audience whatsoever. They're there to sell popcorn and Cokes. They don't care if the surrounds go out. They do nothing. They run films at half the luminance that it should be. So that's why we created THX. And one of the reasons why we were so possessed, I would say is the word, of creating digital distribution was, is the cost for young filmmakers to be able to get a film on prints is so monumental that it's almost impossible for a young filmmaker to actually show his film anywhere, because the cost of printing and transporting those prints and then ultimately sending them back to be destroyed is almost prohibitive for the average young filmmaker. But for us, it was always about the quality of presentation. But of course, the theater owners, even under digital technology, still keep their lamps at half the luminance and still have absolutely no true respect for their audience. Tak skutečně ta digitalizace, to je něco, co už nám tady zůstane, a myslím si, že během příštích 10 nebo 15 let skutečně ten filmový tradiční formát zanikne. Ale já si totiž myslím, že vlastně to, jestli budete natáčet na digitál nebo na tradiční technologii, to je osobní subjektivní volba jednak producenta, režiséra a kameramana společně. Ale úplně jiná otázka je potom ta distribuce. A my jsme s Georgem Lucasem vlastně založili tu firmu THX proto, že jsme chtěli vlastně podpořit tu digitální distribuci. A chtěli jsme ji podpořit z toho důvodu, že jsme chtěli mít kvalitní obraz a zvuk, aby divák měl z filmu co největší zážitek. Protože já vám dám takový příklad ze Spojených států. Tam je zhruba 630 tisíc promítacích sálů. A v 95% z nich je to naprostá katastrofa, ta kvalita projekce. Protože tyto kina vlastní korporace, které jejich vedení tím nejenom o zisk, chtějí prodat Coca-Colu a popcorn a kvalita projekce jim zcela lhostejná, nemají absolutně žádný respekt k divákovi. A proč my jsme vlastně byli posedlí tou digitální distribucí, bylo proto, že například mladý tvůrce skoro nemá šanci si nechat vyrobit kopii filmovou na tradiční materiálu, protože je to příšerně drahé a ty náklady jednak na tu výrobu a potom i na distribuci do těch kin byly takové, že si to mladí kluci nemohli dovolit. Ovšem stalo se to, že i když vlastně potom máme ty vlastně jakoby digitální kopie, tak stejně v těch kinech se to promítá vlastně stejně ti kina, že to potom promítají ve velice špatné kvalitě, protože například neinvestují do odpovídajících lamp a podobně. But I would like to say one last thing. It's like being here. I just was up in the projection room, and I met the projectionist, and you look at this theater and how clean it is, and you have food, and you have things. You know, there are pockets. Unfortunately, they're very, very few, and they're diminishing. Very few in Germany, fewer in France, almost non-existent in the United States, where there are people who passionately care about cinema, about its presentation, are deeply upset that the whole social experience of going to the movies is changing dramatically. So it's a real, again, I just say it's a great honor to be here, because without your support and everybody else's support, these places would go.
proto je pro mě takovou ctí, že jsem byl pozván sem, protože já jsem před tou debatou byl v promítací kabině, seznámil jsem se s paní promítačkou a skutečně vidím, že tady ještě pořád existují ostrůžky, které... Ale skutečně ještě existují na světě ostrůvky, kde lidem záleží na tom, jak je film prezentován. Toto kino je zde velice krásné. Vím, že takové ostrůvky existují v Německu, ve Francii, ve Spojených státech, už skoro ne. A je to právě díky vaší podpoře, že ještě můžeme filmy vidět v této kvalitě. A pokud vy nás podporovat nebudete, tak to brzy zanikne. Omlouvám se paní promítačce. Jak se rád zeptal vlastně na začátek vaší kariéry producenta, vy jste začínal v 80. letech a to je zajímavé, že jste zároveň začínal v americkém průmyslu. Začínal jste v americkém snowman jako Penis from Heaven, v americkém například snowman Dream Child. Vy jste srovnal fungování těch dvou průmyslů v 80. letech, nakolik na sebe byly navázané, nakolik byly vlastně si podobné a na zájemu sebe čerpající a nakolik byly alternativní a umožňovaly vlastně jiné This is a question about the 1980s when you were working both in the US system, you made Penis from Heaven, and also you were working in the UK system where you made Dream Child. So this is a question about comparing the two systems in the UK and in the US and to what extent they were overlapping or to what extent they were different or allowed for alternative filmmaking. Well, the first film I made, I was 25, and it was the most expensive film of that year. It was being made for a studio called MGM, which is no longer in existence. In fact, that film helped destroy MGM. It was such a monumental failure, although I loved it. I mean, that was a fantastic film. But I was actually in New York when the film opened, and I flew back to Los Angeles, because we have this weird thing that happens. Whenever you open a movie, you usually are in Los Angeles, and you go to the 8 o'clock screening, and then you go to the studio at 10 o'clock, and you walk into this room full of smoke, and there's usually three or four accountants, dozens of fax machines, and because it's 3 hours later in New York, you're waiting for the results to come in from New York. And by 3 or 4 o'clock in the morning, you know exactly what the film is going to do. It's all right. And they have projections of all the films that are similar. And if you don't meet those projections, you know the next day you're going to be out of the studio. In fact, when I flew from New York back to Los Angeles, I took the red eye, and I arrived in Los Angeles at 8 o'clock in the morning. I rushed to the studio. This is, you know, less than 12 hours after the film had opened. And they were already painting my name out of my parking space. So, it's a very cruel, tough world. It's always based in money in the United States. The writer of that film was English, and he took me aside. You know, I was obviously upset because I knew I was never going to make another film again. And he took me and said, I'm going to take you to England, and we're going to make films there. In England, failure is a way of life, so you'll feel very comfortable. Tak mě bylo 25, když jsem natočil svůj první film. Byl to nejdražší film toho roku pro studio MGM, které už neexistuje a vlastně tenhle film dosti pomohl do hrobu. A byl to monumentální propadák, když já ten film mám do dneška rád. A víte, u nás to funguje tak, že vlastně, když ten film má premiéru v Los Angeles v 8 hodin, tak už v 10 hodin přijdete do zasedačky a tam je hrozně nakouřeno, sedí tam účetní u faxů. A vlastně čekají na zprávy z toho, jak proběhla premiéra v New Yorku. A pokud se nedosáhnete těch čísel, jaká mají podobné filmy, tak víte, že už si tam nic nenatočíte. A já jsem vlastně byl tehdy v New Yorku a když jsem přijel asi v 8 hodin ráno, jsem přiletěl do LA, to bylo 12 hodin po premiéře, tak už jsem věděl, jak na parkovišti zamalovávají mé jméno. Takže jsem věděl, že tam už si opravdu ani neškrtnu. Ten systém v Americe je skutečně jenom o penězích a je velice nelítostný. Ale scénárista toho filmu byl tehdy Angličan a ten si mě vzal stranou a řekl mi, že si mě odveze sebou do Anglie, abych natáčel tam, protože v Anglii je neúspěch takovým způsobem života. So to answer the question, sorry. Really, in America it's about money, and England, rest of Europe, even the rest of the world, if you can
a small enough budget where the film is reasonably good and people reasonably like it, and it makes its money, just almost makes it back, you can survive. But in America, it's a one-time thing. It's your just, everything is based on box office. Takže abych odpověděl na vaši otázku, ve Spojených státech je to jenom o těch penězích, zatímco v Británii, v Evropě a možná i ve zbytku světa je to tak, že když nemáte nějaký přehnaný rozpočet a tomu filmu se dostane slušný ohlas, má slušnou kritiku a skoro si na sebe vydělá, tak můžete nějak v tom filmovém průmyslu přežít, kdežto v Americe nemáte šanci po prvním neúspěchu. Hello, Mr. McCallum. I would like to welcome you in Krnov at first. And I have one personal question on you. If you are still able to enjoy the movies after all the all years of your experience making movies, like still some hard work, if you are still able to enjoy it without thinking of the budget of the movie, how much money it costs and so on. Takže především vítejte a taková osobní otázka, po všech těch letech, kdy jste točil filmy, stane se vám, že vás film zaujme, že si ještě dokážete film užít, aniž byste přemýšlel o tom, jak těžké bylo ho vyrobit nebo kolik stál peněz? Well, first of all, absolutely. I mean, movies are my life. I see at least 5 movies a week. I'm totally addicted to television. And luckily in Prague now I just was able to buy Apple TV. So now I can download as much as I can. It's a very exciting time to watching movies now, because for the first time you can download for free anything. So you have this huge opportunity. I shouldn't be saying that. You can buy almost anything. But it's great, especially in terms of foreign cinema for me, which I've, you know, when I lived in San Francisco, and I still do, even if I see an English film, or if let's say it's made in Scotland or Ireland, it still has subtitles. I mean, that's how crazy it is in the States. So, you know, I love it. And like we were talking earlier, television to me is just so exciting. It's such a great, great moment. Movies is much more difficult for me, especially in terms of American cinema, because most of it's just such junk. But in terms of European cinema, very, very good time. Já mám filmy strašně rád, film je můj život, já dodnes vidím tak aspoň 5 filmů za týden a taky jsem stala závislá na televizi, teď jsem si pořídil Apple TV, takže to je velice vzrušující. Úžasné je, že dneska si můžete zadarmo stáhnout všechno, což bych tady asi neměl říkat, tak řekněme, že si dneska můžete koupit jakýkoliv film. Filmy jsou dneska dosažitelné, což je úžasné, zvláště co se týče zahraničního filmu, protože já vlastně žiji na půl San Francisku a u nás je ta situace šílená, že i když vám tam jde film, který je řekněme skotský, irský nebo vůbec britský, tak jde z titulky. Takhle šílené je to v Americe. Ale já velice rád sleduji zahraniční filmy a i televize je vlastně v tomto okamžiku velice vzrušující. Americký film už tak ne, protože to je většinou hrozný škvár, ale evropský film myslím zažívá velice dobrá léta. Já můžu bez mikrofonu, když tak na hlas. Já jsem se chtěl zeptat, jaký je názor na prodej práv k Hvězdným válkám studiu Disney, jaký je jeho osobní názor na to. I heard a bad word. Já jsem tady slyšel nějaké sprosté slovo Disney. And the question was, what do you think about the fact that the rights to Star Wars were sold to Disney? Well, I think it was inevitable. I mean, George is 69, I'm old, you know, you have to kind of give it off to another generation. And, you know, it was a fantastic deal, I mean, for us in many, many ways, and especially for George, it gives him the opportunity to go off. And, you know, Star Wars is a curse and a blessing in many ways, you know. It transformed his life, he was able to transform industry, special effects, sound design, theater design. But at the same time, he's essentially a very small filmmaker. And films like his very first film, THX and American Graffiti, are really the films that he really likes to do. He's an editor primarily, and this gives him the opportunity now, you know, to move films. And it gives another generation the opportunity to take the series to places that God knows where they'll go.
Tak já myslím, že to vlastně bylo nevyhnutelné. Georgeovi je dneska 69, ani já nemládnu. A myslím si, že byl čas vlastně předat tuto štafetu nové generaci. Potom to byla vlastně fantastická příležitost, která umožnila George Lucasovi se posunout někam jinam ve své kariéře. Protože ty Star Wars byly samozřejmě velkým požehnáním pro jeho kariéru, ale zároveň s tou metlou, protože on předtím vlastně dělal úplně jiné filmy, když se podíváte na americké grafity nebo na THX, tak to byly filmy mnohem menší, autorštější, on vlastně začínal i jako střihač. A to, že vlastně se jaksi zbavil té štafety těch vězných válek, tak tomu umožňuje dneska spíš experimentovat a dělat filmy nově trošku jinak. A s těmi Star Wars, ať se do nich pustí ta mladá generace a dělá si s nimi, co uzná za vhodné. Tak když už se zmínil ty Star Wars, tak abychom nedělali, že neexistují, protože to vypadalo, že existují tady za námi na plátně. Tak taková poměrně hloupá otázka, ale ta mě vždycky zajímala, kdyby chtěl někdo pustit svému dítěti Star Wars, poprvé pustit Star Wars, jaké by měl volit pořadí? Jedna, šest. So this may be a little silly question, but one that has nevertheless fascinated me since you mentioned Star Wars. If you were to play Star Wars for your child for the first time in their life, in what order would you do that? 1 to 6 or episodes 1 to 6 or 4 to 6 or 3? Well, I actually have 5 children, 5 girls, and I have a 3.5-year-old girl. And I would show her 1 through 6. Where the others are slightly older and they started with 4, 5, and 6. It really, you know, for George, it's 1 through 6. For me, it's 5, over and over and over again. Tak já mám moc dětce, nezvíš nejmladší je 3.5, takže já bych asi té nejmladší to pustilo té 1 do 6, když to těm starším 4, 5, 6. George by vám vždycky řekl, že od 1 do 6, ale já bych řekl, že tu 5 prostě zkrátka pořád a pořád dokola. Imperium vrací úder. Já se rovnou k tomu, proč se na to vlastně ptám, je, že mě to vždycky zajímalo právě, že říkáte, že George by řekl od 1 do 6. Mně připadá, že vlastně ta první trilogie je založená na tajemství, na postupu nebo odhalování tajemství rodiny Skywalkerů. Když poprvé vidíte 1 až 3, tak o čem je pak to 4 až 6? The reason I'm asking is because of the first trilogy, because it really is about a mystery, about revealing the mystery of the Skywalker family. So that's episodes 1 to 3, but if so, then what are 4 to 6 about? Well, they're the continuation of a young boy. I mean, you have the very first is about Darth Vader and how he became Darth Vader. And then his nemesis, his son, is about 4, 5, and 6. And they're both about young kids yearning to break free, to become the people that they imagine themselves to be. And I think that's the endearing legacy of Star Wars. There's a fantastic image in episode 4, where Luke is frustrated, he wants to leave his farm, and he's looking out at the twin sons of Tatooine. And it's a total visual moment. But you know in that moment exactly what it's like for every young girl and every boy who's finished school, wants to experience life, wants to go through the adventure of life, is upset about perhaps all the things that are going to stop them from being the people they want to be, which is what all of us have to go through in our lives. So that particular moment, and the very same as with Darth Vader, he has a choice of being a good person or a bad person. And like we know, a lot of us choose the wrong way to go. Tak já myslím, že tam jde o to, že to je vlastně pokračování a jde tam o to, že je to vlastně, a proto to i dneska oslovuje diváky, že to je příběh mladého člověka, který touží osvobodit se a nějak se v životě realizovat. V té epizodě 4 je vlastně takový velice dojemný moment, který je vizuální, ale je tam Luke, který vlastně chce opustit ten svůj domov a dívá se tam na ta dvojčata. A myslím si, že přestože to je velice vizuální, tak se v tom promítá pocit, který zažívá každý mladý člověk, kdy jednak chce ten život poznat, zakusit jeho dobrodružství, ale zároveň má ten strach, že mu něco zabrání v tom nějak se v životě realizovat. A je to příběh vlastně i toho otce, který si taky vybírá tu životní cestu a on tedy v tomto případě volí zlo.
And as a producer, you can see that I chose the dark side to take. A jakožto producent, jak vidíte, zvolil jsem si tu temnou stranu. Teď proto máme otázku z publika. Přijal jste se? Ještě jednou bych se rád zeptal na názor pana producenta na ten současný nebo nedávné době probíhající boom 3D technologií. What do you think about the recent boom of 3D technologies? Well, personally, I just think it's an evolutionary step in the future of cinema. I think it works great in animation and total special effects films where there's worlds created like Avatar, cartoons or animated films. I think it's, you know, it's not really me, especially when it has to do with anything realistic. I hate 2D to 3D conversions, even though that we've done them on Star Wars. But I think it's a passing fad. I think what we really need to concentrate on is image quality, sound quality, the experience of going to cinema. That's what I think real money and effort should be spent on. It's the, when I was growing up, I grew up on a farm. The nearest cinema was 90 miles away. Trying to get my father to drive me to the cinema was almost impossible. But I dreamed of movies. That was the only way I could escape. I mean, my nearest neighbor was 7 kilometers away from me. So cinema meant everything in the world to me. So on Mondays when I went to school, that's all we talked about. What movie we're going to see Friday night. And then as you get older, you know, you get to go with a girl. And then maybe if she likes the movie and you like the movie, you might even get lucky that night. But the idea of going to the cinema, it was always the greatest thing to me. And I think that's what's being lost now. So to me, 3D is just a part of an evolutionary process. We need greater frame rates to see clearer pictures, greater sound technology, and the ability to hear films and see films in the way that filmmakers actually spend all this effort and time to show you. Tak já myslím, že ty 3D technologie jsou spíš taková evoluční fáze, která jednou pomine. Ono to docela funguje u animovaných filmů nebo u vysloveně trikových filmů, jako je Avatar. Ale mě osobně to neoslovuje a úplně nesnáším takové ty konverze vlastně z 2D do 3D, když jsme je taky dělali. Ale myslím, že ta 3D technologie opravdu nefunguje u realistických filmů. Myslím si, že to je móda, která pomine. A víte, tam, kam by mělo směřovat to úsilí a ta investice, mělo by to směřovat hlavně do kvality obrazu a zvuku, aby skutečně divák měl z toho filmu a z toho kina nějaký zážitek. Já se pamatuju, že když jsem vyrůstal, já jsem byl na farmě a nejbližší kino bylo asi 90 mil daleko, vlastně i náš nejbližší soused byl 7 km daleko. Takže samozřejmě přemluvit otce, aby mě vzal do kina, to bylo skoro nemožné. A kino pro mě byl obrovský zážitek. Potom, když jsem chodil do školy, tak my jsme vlastně už od pondělka mluvili jenom o tom, na co půjdeme v pátek do kina. Samozřejmě potom, když člověk dospíval, tak už se to pojilo s tím, že jste do kina vyvedli své děvče a když se jí líbil ten film, tak možná to mělo ještě i příjemnější důsledky toho večera. Takže vlastně ten film a to kino, to byl způsob života a pojilo se to vždycky s nějakým velkým zážitkem, což se obávám, že dneska už se ztrácí. Takže si myslím, že to úsilí je skutečně třeba napřít do toho, aby byl kvalitní obraz, kvalitní zvuk a aby divák měl z filmu nějaký zážitek. Česky nemám vůbec na začít. Česky. V 90. letech jsem byl nějakou dobu ve Spojených státech a byl jsem velmi překvapen, že kino je tam největším kulturním zážitkem. Velmi oceňuji vaši a Lukase práci na THX, jako na pilíři zvukové kvality, aspoň jak já to vidím nejvíc. Ale zajímalo by mě, kde technologicky vidíte budoucnost právě pro tu kvalitu, pro to zlepšování. Protože říkáte, že dneska už to ve státech vlastně tak není, takže tam asi vzhlížet nebudeme moc. Je to v domácích kinech, nebo se to dá nějakým způsobem napřít, jak říkáte, síly i někam společensky? So in the 1990s, I spent some time in the US and I was very surprised to see that going to the movies was a real cultural experience, maybe the greatest experience of culture, and I do appreciate what you did with THX and with Mr. Lucas in terms of sound quality and so on. But where do you see the
the kind of technological basis of actually having a cultural experience from cinema? Is it in, you were speaking about improving quality, but do you see it perhaps in a better quality of like whole experience, or do you see some social dimension? Well, there's no question that in the United States, there's a huge drop in cinema attendance. It's not too much of a scandal because the theater owners keep rising the prices, so it looks like the film business is in relative safety. Luckily, in Asia, China, and Russia, there's really emerging markets now. But again, they're run by huge corporations, the theaters. I mean, in China, they're making 60 digital theaters a day, but most of them are shit. They're home digital projection systems. There is no question that there's a huge development because of the financial crisis. The whole idea of going to movies is so embedded in American culture, and it's not unusual for the average kid between 12 and 18 to see 50, 60 movies a year, always one a week. I mean, that you just couldn't survive without seeing a movie a week. But what's happening now in America is that people can't afford it. The theater prices are too expensive. It costs too much for a young family to go to the cinema. A father is embarrassed because he can't afford to pay for his children to have popcorn and things. So now what's happening is you're seeing this huge expansion. We always, as growing up as Americans, the first thing that we did was try and start working to to earn enough money to buy our first car. Because we can drive at 16. That no longer exists anymore. Now everybody starts working to buy their first plasma screen. Because they can't afford a car, they can't afford the insurance, and they can't afford the gas. So you can see that sociologically, the experience of going to the theater is changing dramatically. Now you can, rent a DVD or download it for free, have a pizza, drink, smoke, make love to your girlfriend while you're watching a movie, and all that's happening at home. So you're seeing a real diminishing of the sociological experience of sharing an event with a group of people that you don't know in a darkened theater. That's tragic. Now, hopefully, these guys will start to have a little bit more respect for the audience that they're losing, and they will start to make the experience and the adventure of going to a movie more fun. But I can't count on it. They're capitalist pigs, so who knows what will happen. Tak máte pravdu v tom, že ten vlastně společenský rozměr se vytrácí, protože skutečně lidé chodí u nás v Americe méně do kina. A ono se to zatím neprojevuje na tržbách, protože ty lístky jsou čím dál tím dražší. Jiná situace je v Asii, v Číně nebo v Rusku, kde vlastně je velký potenciál. Třeba v Číně staví 60 digitálních kin denně, ovšem zase to je těsná kvalita, protože ta technika je v podstatě jako u domácího kina. A ten vývoj velice poznamenala finanční krize. Vždycky tradičně kino bylo obrovskou součástí americké kultury. Děcka od 12 do 18 let vidí nejméně jeden film týdně, nebo tak to alespoň vždycky bývalo, a kino byla veliká část vlastně jejich společenského života. Jenomže dnes, když jsou ty lístky tak drahé a je ta krize, tak vlastně si to často už nemohou dovolit, nebo to, aby třeba otec vyvedl rodinu do kina, tak se potom stydí, že nemůže tam dětem koupit popcorn a podobně. Takže lidé skutečně, dřív to bylo tak, že si každý šetřil na to, aby se mohl pořídit v 16 letech auto, aby mohl někam jezdit. A dneska si lidi šetří na to, aby si mohli co nejdříve dovolit plazmovou obrazovku. A úplně se proměňuje vlastně to, jak se na filmy díváme. Dneska si můžete stáhnout film nebo si koupit DVDčko, objednat si pizzu a třeba se při tom filmu doma se svou přítelkyní milovat. Takže skutečně to společné zažívání filmu s cizími lidmi ve vztemnělém kinosále se vytrácí a to je velice tragické. A já si myslím, nebo doufám, že postupně ti lidé, kteří provozují ta kina, ty korporace, si uvědomí, že ztrácí svého diváka a doufám, že se to projeví na tom, že třeba zlepší kvalitu svých projekcí. Ovšem zase na druhou stranu jsou to kapitalistická prasata, takže bych na to tolik nesázal. Tak
když mluvíte o těch kapitalistických presetech, tak jak se právě zeptá vlastně na ten systém, vlastně nakolik jako producent, který má zkušenosti s relativně nízkorozpočtovými filmy, se svého druhu nezávislými filmy jako Star Wars a s hlavními major studii, jak vlastně hodnotíte pozici producenta dnes, kdy vlastně dominantním nástrojem asi podmínkou k puštění filmu do produkce, dominantní podmínkou pro puštění filmu do produkce značka, franšíza. Nakolik je vlastně v moci producenta dneska prosadit film, který není navázaný na žádnou značku? A jak vlastně si vysvětlujete úspěch nebo pozici filmu jako Inception, které mají vlastně velmi komplikované vyprávění a nejsou vytvořené na základě žádné franšízy? Myslíte, že to může nějak ovlivnit ten systém do budoucna, nebo je to jen pochylka? So speaking about capitalist pigs, you have had experience as a kapitalistické prase poznám, protože já jsem sám takový. But this was a question about your experience working with low-budget films, independent films or semi-independent films, as well as major productions. So what is the role of the producer today, especially if you are trying to push a film that is not part of some already established brand? And how difficult, or is it possible even? There are films, for instance, like Inception, which has a very complex narrative structure, and do you see this as a possibility, or was this simply a complete exception that this was pushed into production? I think it was. I think the reason it was able to be made was that Christopher Nolan made it so complex that the studio had no clue what it was about. I think if they knew what it was about, they would have never made it. But luckily, and fortuitously, it worked on both levels. Well, I personally, I mean, I'm at a point now in my life that I really want to do independent films because they're a lot more fun. They're easier to make in many ways in terms of production services. You know, a normal Star Wars film involves, you know, almost 10,000 people working, and it takes four and a half years to make. But I must say that I've been trying to make a film about the Machine Brothers here in the Czech Republic, which has almost been as difficult as making Star Wars. But I have hope that I'll be able to get it made. Tak co se týče Inception, tak ono se to podařilo natočit asi proto, že Christopher Nolan to udělal tak komplikované, že studio nepochopilo, o co tam vlastně jde, a tím pádem to pustili do produkce, což by jinak asi do výroby nepustili. Ale já sám vlastně v tomto okamžiku svého života už se chci věnovat nezávislým filmům, protože jsou jednak zajímavější a jednak je i lehčí je natočit. Na takovém filmu Star Wars pracuje obyčejně na těch Hvězdných válkách tak 10 000 lidí a to natáčení trvá 4 roky nebo 4,5 roku. Ale na druhou stranu já jsem už další dobu chci natočit příběh bratří Mašínů a to tedy je skoro stejně těžké protlačit do výroby jako ty Hvězdné války. No a u těch Mašínů bych se vlastně na okamžik pozastavil, protože to vlastně první projekt, který chcete realizovat v rámci produční filmy v České republice. Proč vlastně právě bratři Mašínové? Vlastně jaké cíle máte s těmi filmy, které vyrobíte? Jaké publikum chcete oslovit? České, evropské, nebo ten film nějakým způsobem, jak to chcete prodávat třeba v Americe? Jaký dosah si představujete, že vaše firma bude mít, jaké strategie vlastně chcete uplatňovat a jakou šanci na to mají právě ty Mašínové? This is a question about the project about the Machine Brothers. So what is your strategy with this film? Where do you want to take this? What kind of audiences do you envision? Czech audiences, world, international audiences, Europe. Where do you want to take this? And what kind of marketing do you wish to apply? Basically, where do you want to take the story about Machine Brothers and why you chose this theme? Well, first of all, it's a really extraordinary story, I think, personally. Because it's about five young boys from the ages of 17 and 20 years old and how they're dealing with the fact that two of the brothers, father was a great resistance hero during World War II, and then under communism, and especially under Stalinism, how they dealt and what happened to their families. But it's also an incredible adventure story because they were, when they finally escaped the Czech Republic with a secret message to get to Berlin, they were chased by 28,000 Soviet soldiers for 30 days, and their journey, that month-long journey,
was extraordinary. What I plan to do with it is we're making it in Czech. It's a total Czech film, a Czech director. I have no idea how good the script is because I don't read it now. The script is great. And it's based on a book by Jan Novak, who wrote a wonderful novel called Zatim Dobri. But I hope that I can break out with it. I hope that definitely in terms of Central and Eastern Europe, there will be an audience because almost every country under the Soviet bloc has a similar story, not exactly the same, but people who were standing up against the system, standing up against communism and trying to find some kind of personal freedom for themselves and their country. So I believe that it will have an opportunity, but it is a highly controversial story here, which of course, in terms of marketing, is a great thing for a producer. 58% of Czech citizens believe they were murderers. 42% think they were great resistance heroes, and I plan to use every moment of that. We don't make any decision about, that's up to the audience to decide whether they are heroes or murderers, but it definitely gives us an opportunity, especially in terms of the way we want to make the film, even though it's low budget, in terms of sound. We know that we can make it so it can compete with any other independent, provocative, and bold, and daring film that's being made anywhere in Europe. Je to především neobyčejný příběh, kdy máte vlastně pět bratrů mezi věkem 17 až 20 let, otec hrdina odboje, a potom vlastně se tam promítá jednak ten osud rodiny za komunismu. Ale zároveň je to velký příběh dobrodružství. Vlastně to, kdy oni jdou do toho Berlína s tím vzkazem a 30 vlastně skoro měsíc je tam nahání 28 tisíc sovětských vojáků, to je neskutečné dobrodružství. My to chceme natočit jako český film v české produkci, vlastně v českém jazyce. Scénář je podle knihy Jana Nováka, který například napsal knihu Zatím dobrý. A já si myslím, že to má rozhodně potenciál prorazit určitě ve, a chceme s ním prorazit, když to bude český film, vlastně do zahraničí a myslím si, že má velký potenciál ve střední východní Evropě, kde lidé zažívali podobné věci, kde se odehrávaly podobné příběhy vlastně boje proti tomu režimu a za svobodu. Ale samozřejmě v Čechách je to téma nesmírně kontroverzní a to my rozhodně chceme využít při marketingu toho filmu. Protože pokud vím, tak 58% Čechů se domnívá, že jsou bratři Mašíni vrahové, zatímco 42% je považuje za hrdiny. A my se rozhodně hodláme tento okamžik kontroverze využít. Ovšem to, jestli to jsou vrahové nebo hrdinové, to si rozhodne samo publikum. Já se omlouvám, bohužel nám vypršel čas, ale Rick bych chtěl ještě dodat něco k té kopii, původu té kopii a vůbec k tomu příběhu, který se za ní skrývá. Well, first of all, again, I just want to say thank you for everybody who supports 70mm film. I wish you were seeing Empire Strikes Back in 70mm. In fact, one of the interesting things that when we were talking about the festival, and we called Fox and to ask them for a 70mm print, and they said, well, it doesn't exist. No, well, we don't have it. And I didn't want to say anything. So here's the only print of Return of the Jedi that we know of. So anyway, I hope you enjoy it, and thank you very much. Thank you. Thank you.